Bych rád opravdu a upřímně všem poděkoval, protože ten výkon byl neskutečný, lidská sounáležitost byla obrovská a bohužel si osobně myslím, že jsme ještě neskončili, byť jsme v nějakém poločase nebo možná ve třetině první, takže ještě jednou moc krát všem děkuju a doufám, že až nastanou, pokud nastanou tedy nějaké další vlny, takže to zvládneme stejně dobře jako tu první.